polovina z nich odešla, oba uzem. No nic, no nic, tak snad vám pustěj aspoň premiéru. No, takže se připravíme na druhou muku. Ano, všichni na druhou muku! Hra Daniely Fischerové Hodina mezi psem a vlkem se v roce 1979 premiéry dočkala! Ale po několika reprízách byla pro jistotu stažena. Vítám vás na druhé repríze. Za 15 minut budeme začínat. Marie, asi nebudeme vám vyřídit, že Eva nemá boty. Jak nemá boty? A to je jako garderobka. Mě jen poslali, abych vyřídil, že nemůžeme začít. Garderobka mě nic nevídala, je normálně ke kostýmu. No tak vy se běžte pomoct hledáte. No tak vy tam půjdete a řeknete lidem, že nehrajeme, protože Eva nemá boty? Všichni povinně hledají Evě boty. Ostatní všichni hledají Evě boty. Já prostě fakt nemůžu ani... Já vím, no, tak to mám děkla, nechcem pomoct! No to je tak, co dělá. Tak ať hraje bosa, ne? Už žádnou historii, prosím. Páně, našli se na dámském zákoně, teda v dámském zákoně. Na dámském zákoně. Zde, no. No. Takže první zvolení, ano, za 10 minut začínáme. Znáš to, některý lidi jsou prostě všichni svině, pojď. Jo, Bohuslave, jsou. U realistů byla vždycky sranda. Ladies and gentlemen, welcome to 80s. Thank you.
svou hru. Tady mě tam nemenuje, má Sklouzává ke šabloně, ničím nepřekvapí.